se vyfala na rovinu. Jsou výhledy z 89. prekážka. V labirintě máme Miroslava Matušku. Viděli jsme tam Zuzany Lébe-Ceder, ako se tam trošku zastavila. Nie je to lehká prekážka. Teraz zrejme urobí jazdcom trošku problémy. Samozřejmě dôležité je aj v tomto labirintě nezastať. Nezavadí o prekážku, najskutí najlepšiu. Amatérského fotografa. Dobrý je, pane, dobrý je, výborný.